Vážení diváci, jestli jste si mysleli, že byla zastávka k teplárně ta nejzbytečnější, tak není. Já jsem pro vás našel tu pravou. Zastávka u rozcestí nedává žádný smysl. Například jméno. Nejbližší takto nazvaná ulice je asi ve vesnici Zubří ve Zlínském kraji. Tak se teda jmenuje podle toho rozcestí z vedlejší silnicí, ale že by bylo nějak významné, se rozhodně říct nedá. Mimochodem, tahle velká ulice se jmenuje Černokostelecká. To jméno asi vychází z Říčan, kousek tamhle, ale jsme na území Prahy a na pražskou Černokosteleckou to určitě nenavazuje. Podle značky sice už jsme mimo Prahu, ale pořád se nacházíme na jejím katastrálním území. Ulicí k poště, na které zastávka, se dostaneme do Kolovrat. Autobus samozřejmě jezdí i na druhou stranu, kde přejede hlavní silnice a ulicí Pankova míří do malé okrajové čtvrti Nedvězí. Nástupiště opět nejsou ve špatném stavu, i když je poznat, že už je vybavení starší. Vtipný doplněk tady donedávna tvořil plastový koš na obou nástupištích. Vzhledem k tomu, že u jediných blízkých domů je už jiná zastávka k Říčanům, tahle zastávka žádné využití opravdu nemá. Jinak tomu bylo samozřejmě dřív, kdy na hlavní silnici zastavovali příměstské autobusy a sem se tak dalo přestoupit. Ty přestupní nástupiště jsou ještě docela zřetelné, jedno velké ve směru do Prahy a jedno malé ve směru Říčany. Bohužel se tu z nich nic víc nedochovalo, takže je těžké odhadovat, jak dřív přesně vypadaly. Přitom, kdyby tu ty zastávky byly a příměstské linky zastavovaly, nemuselo by to tu být až tak zbytečné. Ale městský úřad už o to prý usiloval a vypadá to tu spíš na pražský okruh a zrušení i této zastávky. Dnes to jezdí linka 267 z Hájí, dříve to byla 268 z depa Hostivař. Rád bych této zastávce dal 100, protože je opravdu unikátně zbytečná, ale jestli mám být spravedlivý, tak 29%.